A když se teď přesuneme ke koalici Spolu, tak o co jde koalici Spolu, když vytáhla do boje proti hnutí ANO svojí kampaní, antikampaní? Česko pro tebe všecko změnila na Rusko pro tebe všecko, tak nepřehnali to? Já si osobně myslím, že to trošku přehnané je. Tak tam jsou dvě věci. Oni teda využili toho, že hnutí ANO si nezaregistrovalo tu doménu, oni si ji zaregistrovali a nějaký využili. To někomu může vadit, já bych tady řekla, dobře, Andrej Babiš taky nehraje úplně čistě, tak tahle ta konkrétní věc by mi nevadila, ale mě třeba jako až uráží ta forma, kterou to bylo provedeno, připadá mi to trošku jako infantilní a pitomé a čekala bych od koalice Spolu, že ten prostor teda, když už ho jako ukradla, že ho využije trošku důstojnějším způsobem. Petr Fiala, předseda ODS, tu antikampaň obhajuje. Není to znak toho, že už si sami ve Spolu uvědomují, že jsou v trošku zoufalé situaci, protože když se podívají na trendy průzkumu veřejného mínění, kdy jim hnutí ANO ujíždí oparník, tak nedělají zoufalí lidé zoufalé věci? Není tohle projev zoufalosti už spíš? Myslím si, že trošku ano. Oni se vlastně vrací trošku k těm kořenům, protože koalici Spolu a té druhé koalici ty volby vyhrála anti-Babiš kampaň. Vzpomeňme si, jak vypadaly ty billboardy. A oni se prostě vrací k tomu, co jim už jednou zafungovalo. Já jsem teda trošku skeptická k tomu, jak moc to bude fungovat po druhé, protože v tuhle chvíli už oni měli prostor voličům doručit některé, alespoň některé z těch slibů. Moc se jim to nedaří, vládní voliči jsou hodně zklamaní a nevím, jestli ta anti-Babiš linka bude fungovat stejně dobře, jako fungovala před dvěma a půl lety. Co vás napadlo, když jste viděla poprvé tu antikampaň, když jste viděla to předělané heslo Česko pro tebe všecko na Rusko pro tebe všecko, tak co vám běželo hlavou? Protože mě teda blesklo něco, tak by mě zajímalo, co blesklo vám. Že je to ještě horší rým než ten původní a to je co říct, protože to opravdu jako trošku tahá za uši. A mě překvapilo, jak vlastně jako amatérsky je to udělané. To je, jak když prostě v malování splácáte obrázek a potom napíšete zadavatel koalice Spolu a takhle to tam jenom plácnete. A ještě tam bylo přišlo WhatsAppem. No, přišlo WhatsAppem. A není to moc hezký, nikam dál to nepokračuje, žádný další sdělení to nemá. Říkala jsem si, byl to asi nějaký momentální nápad a chtěli být třeba, to se často vyčítá koalici Spolu nebo těm tradičním stranám, že oni v té kampani jsou takové jako těžkopádné, jo? Že na rozdíl od Andreje Babiše, který když mu něco vyjde v průzkumu, tak to se to rychle zpracuje a sází se to tam, takže oni to jako všemožně schvalují a rozmýšlejí, jestli to mají udělat, jestli to nemají udělat, tak možná chtěli být trošku spontánní. Ale asi se to úplně nepovedlo. A myslíte si, že oni si uvědomují, že se to nepovedlo? Nebo že teď už navenek prostě musí to hájit za každou cenu? Protože i prezident vytknul tedy Andrej Babišovi, jeho způsob komunikace, vytknul i koalici Spolu to, jakým způsobem předělala to heslo. Tak kde jsme se to ocitli teď? Je to jenom proto, že jsme před volbami? A nebo už ty vztahy mezi koalicí a opozicí jsou tak vyostřené, že už tam fungují nějaké osobní antipatie? Já si myslím, že se to hodně vyhrotilo v posledních měsících. Vlastně člověk by řekl, že už víc to vyhrocené být nemůže, ale ona do jisté chvíle to byla spíš taková hra koalice a opozice. Ale myslím, že třeba teďka na jaře kolem těch důchodů a kolem toho, jak se Andrej Babiš začal vyjadřovat o válce na Ukrajině, že se to opravdu vyhrotilo ještě víc než dřív a že to jsou věci, které nevím vlastně, jestli je to úplně moudré z obou stran, protože když vidíme vlastně to rozložení politických sil, tak přece jenom možná tam někde k nějaké koalici bude muset dojít. A když už se takhle jako dva roky dopředu ostřelují ty strany mezi sebou navzájem, jestli si úplně nezavírají cestu. Vládu čeká ve sněmovně tvrdý boj s opozicí právě kvůli důchodové reformě. Tak jak velké peklo ve sněmovně očekáváte? Velké. Až mě vlastně překvapuje, jak hodně do toho hnutí ANO jde. Samozřejmě důchody jsou skvělé, prostě předvolební téma, které se bude výborně prodávat jejich cílové skupině, což jsou seniory. Ale jejich cílové skupiny se přece ta důchodová reforma už nedotýká. A oni to takhle nepodávají. Andreji Babišovi se povedlo vyvolat u současných důchodců dojem, že jsou ohroženy jejich důchody. Ono malinko samozřejmě se jich to dotklo, protože se třeba jako změnil ten způsob valorizace, takže oni nebudou mít ty valorizace tak vysoké, že se to jako zpomalí, takže to se jich dotkne. Ale já si myslím, že oni to až takhle nerozlišují, že Andrej Babiš o tom schválně mluví tak vágně, aby v nich vyvolal tu obavu, že se to nějak může dotknout těch jejich důchodů. A proč koalice Spolu neřekne, ale přece těch současných důchodců se to vůbec nedotýká. To je reforma, která je dělaná pro lidi 50 a mladší. Já myslím, že oni to říkají,
že oni to říkají, ale přece jenom jako dosah současné koalice k těm důchodcům, kteří volí Andreje Babiše, je opravdu hrozně malý. Oni vlastně nemají moc žádný kanál, kudy je oslovit. A ani bych teda řekla, že se o to nesnaží. Jednání o změnách v penzích naštvali hnutí ANO tak, že se hnutí ANO nebude podílet na strategických rozhodnutích. Tak co to znamená? Já myslím, že nic. Protože v Česku se nikdy ta opozice nepodílí na strategických rozhodnutích z koalicí. Když se podíváte na ty vlády prostě 10-15 let zpátky, tak všechny samozřejmě mluvili o tom, že pokud chcete dělat velké reformy a důležitá rozhodnutí, tak je potřeba to mít nějak předjednané s tou opozicí, aby oni to potom hnedka nerušili. A realita byla vždycky taková, že se nikdy na něčem nedomluvili a potom všechno hnedka rušili. Jo. Hmm. Takže já si myslím, že ono je to spíš taková jako politická, bohužel, realita. U těch důchodů to bude bolet, protože my už to nějak potřebujeme vyřešit. Já se vlastně divím, že to hnutí ANO samozřejmě svým voličům před volbami může říkat, co chce, ale oni by měli být rádi, že tu hořkou pilulku té důchodové reformy někdo spolkne za ně. A oni, až se třeba dostanou zase k moci, tak by si mohli vybrat nějaký jako takový moment kosmetický, který upraví a řeknou, podívejte se, my jsme ty přece jenom jsme vás tom úplně nenechali. Ale měli by být rádi, že to nespadlo na ně a držet se od toho pryč. Na druhou stranu stejnou možnost měla současná koalice, která v době opozice hodně kritizovala EET, na které si ale mezi tím všichni už zvykli a asi by to nikoho tak nepálilo, ale oni stejně šli a po těch volbách ho zrušili. Protože potřebovali ten slib splnit. Potřebovali splnit ten slib. A dá se změnám, které vláda schválila, říkat důchodová reforma? Je to opravdu to, co tahle země potřebuje, aby se ten systém nějak udržel při životě? Tak to, co zatím prošlo, to jsou spíš takové, bych řekla, parametrické změny, které byly potřebné, aby ty mandatorní výdaje zkrátka nerostly úplně do nebes. To, co oni teďka připravují, že se vlastně ten odchod do důchodu naváže na nějakou dobu, kterou ti lidé v tom důchodu pobývají, čili že se musí hýbat nějak s tou věkovou hranicí, tak to už jako začíná mít parametry nějaké důchodové reformy. Záleží, jestli oni přijdou i s nějakým teda jakoby pilířem, kde by si ti lidé spořili víc. To zatím je trošku jako ve hvězdách, nebo že tam uvidíme hodně, jak se k tomu postaví ta opozice. No, jako čekala bych od té vlády, která slibovala, že oni budou dělat ty velké reformy malinko ještě odvážnější, ten návrh, který bude měnit ty parametry mnohem víc, než jak to je, ale asi to vezměme tak, že prostě po té válce na Ukrajině, energetické krizi, už na to prostě není čas. Ta debata o důchodové reformě vyvolala velké spory a obviňování se vzájemně. Hnutí ANO obviňovalo koalici Spolu ze lži. Obviňovali se vzájemně, bylo to po schůzce na Hradě a šlo hlavně o dohodu nebo nedohodu na tom, že je potřeba zvyšovat věk odchodu do důchodu. Tak je úplně jasné, kdo v tomhle příběhu lže? Já si myslím, že jo. Že... A kdo? Já si myslím, že je to hnutí ANO. Že opravdu Alena Schillerová, Karel Havlíček na té schůzce, tak slyšelo to tam 15 lidí. Já nevím, jestli chce Karel Havlíček obviňovat ze lži, prostě experty, jako je pan Bezděk, jo. Ale slyšelo to tam 15 lidí. Já si myslím, že oni tam připustili, že teda ta věková hranice je otázka, která se musí vyřešit. Ale myslím si, že nečekali, že hnedka po téhle první schůzce vyleze prezident Petr Pavel na tiskovce a řekne, my jsme se na tom shodli a na tomhle je dohoda. Že oni si asi mysleli, že třeba z toho pak vyplyne nějaký jako kompromisní návrh, které by mohli oni nějak vysvětlit svým voličům. Nebo že oni nakonec řeknou, my jsme samozřejmě byli státotvorní, my jsme se snažili, ale prostě s touhle pěti koalicí to nejde, děkujeme panu prezidentovi a my si představíme vlastní důchodovou reformu. Tak si to asi nějak představovali a byli tím hodně zaskočení. Proto si myslím, že oni vlastně ani na té tiskovce nedokázali nějak reagovat na toho prezidenta. Protože jim ani jako nedošlo, že on vlastně oznamuje docela přelomovou věc a oni to tak třeba nevnímali. Hmm. Ale bohužel. Ano, tohle to mediálně, bohužel pro ně to jako vůbec nezvládlo. I ty následující kroky, kdy to přesně vypadalo, že Andrej Babiš přiletí z dovolené a všem tam dá za uši. A vypadalo to tak, anebo to tak je? No, ono to tak jako bylo, no. Ale, takže, ale, když se něco dohodne a když u toho není Andrej Babiš, tak to nikdo nemá brát vážně? Je to takhle? Je, myslím si, že to není zas až takové překvapení. Že, nebo takhle, až doteď jsme si mysleli, že Alena Schillerová s Karlem Havlíčkem to mají s tím šéfem dohodnuté. Ale tady evidentně oni možná projevili nějakou vlastní iniciativu, nebo Andrej Babiš byl jako zaneprázdněn jinými záležitostmi, které řešil a nebylo to s nimi tak dopředu domluvené. Ale to, že
prostě to, co nakonec hnutí ANO udělá, záleží Andreji Babišovi, to si myslím, že taky není úplná novinka, jo? Že nemusíme z toho být překvapení, že to tak je. Jednání na Hradě předcházelo vyjádření Petra Fialy, že koalice, pětikoalice si tu důchodovou reformu prosadí i bez opozice, v podstatě silou ve sněmovně. Neměl prezident vyplísnit i jeho za tohle prohlášení, protože i to může vlastně přispět k tomu, že koalice si, opozice si řekne, no tak proč bychom u toho měli dělat stafáž, když to stejně už dopředu vyhlašuje koalice, že se to udělá po svém. No, myslím si, že to bylo zbytečné od Petra Fialy i, a nejen z toho, co říkáte vy, ale i jako obecně tak přece vždycky je nějaká šance, dobře, jako minimální zhnutí, ano, ale že třeba se na něčem dohodnete. A vy, když dopředu řeknete, nám na žádné dohodě nezáleží, tak si tím úplně zavíráte dveře. On to Petr Fiala řekl na kongresu ODS. Asi potřeboval tam nějak jako vybudit ty straníky nebo mít ten silný projev. Oni mu tam za to zatleskali, že ano, my jsme teda ta strana, která tu reformu doručí. Ale myslím si, že z tohohle hlediska to úplně taktické nebylo. Když prezident nechal na Hradě při schůzce pak volné židle pro hnutí ANO, tak to byl takový políček pro to hnutí ANO. Proto se ptám, jestli neměl nějakým směrem i k Petru Fialovi, nemělo zaznít, takhle se přece jednat nedá, když dopředu ohlašujete, že to uděláte i bez opozice. Jo. No, buď tak, že tedy měl to říct i Petru Fialovi. Já bych si teda spíš představovala, že prezident to měl klidnit na obou stranách, že ty židle s těmi otočenými cedulkami, aby ty kamery to vyfotily s tím chlebíčkem, který tam tak opuštěný osychal, že už to bylo od prezidenta možná trošku zbytečné. I vlastně možná ta tisková konference, jestli nebylo lepší si předem teda dohodnout s těmi lidmi, kteří vedle mě na té tiskové konferenci budou stát, co se tam bude říkat. Jo? Že vlastně bych od Hradu čekala, že ty vášně bude malinko mírnit, ale asi se to i Petra Pavla nějak dotklo, přece jenom když vás někdo obvinuje ze lži, tak jako asi si to nechcete nechat líbit. Hnutí ANO tvrdí, že ví, jak na důchodovou reformu prozradit své know-how, ale nechtějí. A svou alternativu k vládnímu návrhu neukázali ani prezidentovi. Proč svoji verzi tají? Mají? Já si myslím, že ne. Já si myslím, že hnutí ANO nemá svoji verzi důchodové reformy a nemůže ji mít, protože hnutí ANO v tomhle jako nemá žádnou ideologii. Když se podíváte na Andreje Babiše, tak ten na tom řešení důchodové reformy to vystřídal zleva doprava podle toho, na jaké voliče zrovna cílil. To je jedna věc. A myslím si, že i z těch vyjádření kusích, které oni občas někde říkají, tak z toho je cítit, že oni opravdu tam jako zatím nic není. Oni říkají, musíme najít zdroje, budeme šetřit na úřadu vlády. Ale jako kdyby ty zdroje byly, tak proč je hnutí ANO nenašlo? Když bylo u vlády a tím, že budete zhasínat na úřadu vlády, asi nevyřešíte důchodovou reformu.